Zdravím vás, drazí přátelé, bratři a sestry, kteří nás posloucháte skrze toto médium. Je škoda, že musím mluvit z mého bytu, ale taková je situace, protože nám korona nedovolí se scházet. Víme, že to zablokovalo nejenom celý svět, ale také i Boží lid. A díky tomu máme ale velkou přednost, protože můžeme se dělit o Boží slovo i skrze média, skrze techniku a může se dostat toto poselství dál. A jsme vděční, že i tímto způsobem se můžeme podělit o Boží slovo. Věřím, že to bude pro vás velkým požehnáním, co dnes budeme poslouchat. To téma se jmenuje Jak porazit obraz šelmy ve mně. To znamená, jaká je naše role v tom velkém sporu mezi dobrem a zlem. Dříve než začnu, bych chtěl otevřít krátkou modlitbou. A můžeme se pokleknout a budeme se modlit. Náš úžasný Bože, který jsi v nebi. Chceme tě poprosit tento svatý den, aby tvůj svatý duch zapsal toto poselství do našich myslí. Abychom se mohli více a více podobat tvému synu Ježíši Kristu. Prosíme, odpust nám, Pane, naše hříchy a dovol, aby to, co budeme teď studovat, nás mohlo proměnit pro věčný život. Ve jménu Ježíše Krista, amen. Nevím, kdo z vás si uvědomujete, že právě v ten čas, který žijeme, takže jsou to poslední okamžiky lidské historie. A právě proto, že jsou to poslední chvíle lidské historie, tak bych jako základ toho našeho uvažování vám chtěl říct krátký příběh. Z 2. Mojžíšovi, 1. a 2. kapitoly. Tady nacházíme příběh jednoho z těch největších hrdinů izraelského národa, služebníka Mojžíše, který byl vytažen z vody. A ten citát říká, že doslova Mojžíšovo jméno bylo vytažený z vody. Omluvte mě, že já u toho mám hodně pohybu, protože já to prožívám, a protože mi to připomíná všechno to, co se dělo v Izraeli a se služebníky Božími, to, co se stalo s Ježíšem Kristem, a to mě vždycky pořádně natchne. Mojžíš odešel do pouště. Zkuste to, když studujete Bibli, abyste na každé stránce Bible našli Ježíše Krista. Mojžíš byl vytažen z vody.
Exodo capítulo 3, va al desierto. V třetí kapitole Exodu Mojžíš odchází kam? Na poušť. Allí Dios le dice, ¿cómo es que estará 40 años en el desierto? A pán Bůh mu říká, aby zůstal 40 dní na poušti a připravoval se na své poslání. Así que ten en cuenta, es sacado de las aguas, luego va al desierto por... A dávejte dobrý pozor, v jakém pořadí Mojžíš jako předobraz nebo určitý typ na Ježíše Krista je také vytažen z vody jako Ježíš při křtu a potom odchází na poušť, je tam 40 let, že? A potom je připraven pro to poslání. No já pořád čekám na to, že budete z toho nadšení tak jako jsem já. Es llevado al desierto por 40 años y luego regresa para hacer su trabajo y redimir a su gente. A tak také Mojžíš po 40 letech, když byl vytažen z vody a po 40 letech na poušti, odchází, aby splnil úkol, který mu Bůh dal a vysvobodil, zachránil svůj lid. Milagros. Amen. To jsou zázraky, že? Vidíte tam Ježíše? Když dorazíme až do kapitoly 20. Exodu, tak vidíme, že tam se uzavírá určitá smlouva. A boží lid říká, no všechno to, co pán Bůh chce, tak to budeme konat. Y lo que sucede es que en Éxodo 24 la Biblia dice que Moisés sube la montaña. Ale přesto se stane to, že když čteme Exodus 24, Mojžíš sestupuje z hory. Y una nube lo recibió en vista de toda la gente, de todo el pueblo. A tak vidí, jak vychází z těch oblák a vidí, jak celý ten jeho národ ho znovu jakoby uvidí přicházet. Vamos. Sabemos que Moisés deja atrás a los hijos de Israel y él ha subido la montaña, pero sucede algo interesante. A také i Mojžíš vlastně zažívá to, že od toho svého lidu odchází jakoby do oblak, oblaka ho přikryjí, aby byl s Bohem, že? Los hijos de Israel esperaban que Dios mandara a bajar a Moisés de inmediato. A lidé, izraelský lid očekává, že pán Bůh pošle Mojžíše, aby se za nimi okamžitě vrátil, rychle, aby je zase vedl. A že Mojžíš se vrátí daleko dřív, než budou mít nějakou, než jim bude chybět. Ale čas běží a lidé si říkají, ale kde je ten Mojžíš? Očekávali jsme, že se vrátí. Ale Mojžíš se nevrací. Chci, abyste si všimli, že když je Mojžíš nahoře a lid boží je dole, stane se něco zajímavého. Izraelský lid si vytvoří obraz šelmy, že? Ano, udělají si obraz nějakého zvířete, nějakého telátka. A začnou uctívat falešného boha. Obraz šelmy. A když se Mojžíš vrací a všechny překvapí, a tak přichází otázka, kterou Mojžíš dává. A tou otázkou je, kdo je na boží straně? Tříbení, že? Kdo je na straně pána? A to je ale ten čas, bratři a sestry, drazí přátelé, přesně ten moment, ve kterém se nacházíme my dnes.
Takže i dnes se Pán Bůh ptá, kdo je na Boží straně. Když půjdete do zjevení, kde končí vlastně i začínají všechny knihy Bible, tam zjistíme, že v kapitole 12. i 13. jsou zmíněny různé šelmy. A Bible nám říká, že tyto šelmy jdou tak, jak jde lidstvo. A vlastně nám představují ten koncept té pomsty nebo toho božího trestu. A my se musíme připravit pro ten poslední čas, kdy jsme varováni, abychom neuctívali falešnou šelmu, falešný obraz. Abychom nepřijali ani jejich znamení. Ale my se nemáme čeho bát, protože tu máme dobrou zprávu. A o tom je toto poselství. A je tady ještě jedna dobrá zpráva, kterou já hrozně rád nazývám proroctvím Daniele. Kdo z vás znáte proroctví z Daniele? Všichni, že? To je dobře. Možná, že někteří z vás, kteří třeba byste poslouchali toto poselství, byste nevěděli přesně, co se píše v Danieli. Protože Daniel, ten má mnoho proroctví, možná nevíte, na které zrovna teď myslím. Ale já myslím o tom, že celá kniha Daniela je proroctvím o událostech doby konce. Para que entiendas la profecía de Daniel, vamos a tener que revisar juntos todo el libro de Daniel. No te preocupes que lo haremos en unos breves minutos. A právě proto, abychom porozuměli proroctví toho celého příběhu knihy Daniel, tak musíme si tu knihu vzít jako jeden obraz a pochopíme události doby konce. Comencemos. Daniel capítulo 1, tenemos la historia de esos cuatro niños. V první kapitole máme příběh čtyřech mladíků, kteří jsou věrní Pánu Bohu, protože nejedí maso koho? Krále. Protože král a jeho šlechta jedí alkoholické napoje, pijí a jedí nečisté jídlo, ale oni ho zamítnou a jejich mysl je tím daleko čistější, tak nás to přivádí k druhé kapitole Daniele. A chci vám dát to proroctví Daniele, ale chci vám ho dát po kouskách. Daniel 1, un grupo de personas, cuatro. A v Danieli 1, tam máme celou skupinu božího lidu. A v Danieli 2 vidíme, že právě proto, že se vyhnuli tomu vínu Babylona, Pán Bůh si je mohl použít proto, aby přinesli boží poselství. A je také řečeno ve zjevení, že právě na konci času tady bude skupina, která se také rozhodne vyhnout se vínu falešného učení a cokoliv, co znečisťuje jejich chrám a z Babylona, vínu Babylona. A v Danieli v druhé kapitole ti stejní čtyři mladíci, kteří prošli tou první zkouškou, aby se neznečistili, jsou najednou shledáni vhodnými proto, aby mohli předat boží proroctví králi, aby uměli vysvětlovat proroctví.
Claro, la alimentación tuvo mucho que ver, una alimentación. Jistě, že ta strava, kterou vlastně oni jedli, tak měla mnoho co dočinění s tím, že byli schopni splnit ten úkol, předat to proroctví králi. Kdyby se takto neočistili, tak Bůh by si je nemohl použít pro to, aby jim mohl svěřit to prorocké poselství. Ayuda a comprender la voluntad de Dios. Strava nám tedy pomáhá porozumět vůli Boží. Dice la Biblia que se les dio más sabiduría que a todos los que se encontraban por allá en el reino. A u Kolosenským je napsáno, že těm moudrým podle světa, nebo že ta moudrost podle světa je bláznostným a že těm bláznům podle světa byla dána moudrost větší, než mají ti nejmoudřejší tohoto světa. A víte, že oni byli ti jediní z celé Babylonie, kteří těm tomu proroctví rozuměli. También habrá un grupo de personas que evitarán el vino de Babilonia. Na konci času bude také lid, který se vyhne vínu Babylona a všemu, co znečisťuje z Babylona, a budou moci předávat proroctví. Budou mít správnou stravu. Pero no solo eso. Ale nejenom serán to. Serán los únicos que serán encontrados dignos de entender la profecía. Budou těmi jedinými, kteří budou shledáni hodnými proto, aby mohli předat jasné prorocké světlo pro poslední dny. A jaké bylo tedy to proroctví, které oni předali králi Nabukadnezarovi? To jejich poselství bylo jednoduché, krátké a k věci. Babylonia caerá. Babylon padne. Babilonia caerá. Al fin del tiempo habrá un pueblo que evite el vino de Babilonia. Na konci času bude mít Pán Bůh také lid, který se vyhne falešnému učení vína Babylona. Y como resultado tendrán comprensión para entender la profecía, los eventos finales. A díky tomu budou mít porozumění, aby mohli předávat proroctví o posledních dnech. Y como Daniel, ellos dirán y predicarán, caída es Babilonia. A tak jako Daniel budou mít tu odvahu, aby řekli králi, tvá říše tady nebude na věky, tvoje říše padne a bude nahrazena jinou. Pero, ale será una imagen. Ale bude, žel, vystavěna falešná modla, určitý obraz nebo socha. Sí. ¿Estás captando? Chápete? Estamos en Daniel capítulo. Jsme v Danieli, 3. kapitola. Como resultado de esto, Babilonia formará una imagen. Jako výsledek, že se král dověděl, jaké budou dějiny a jak jeho říše padne, tak on ve vzpouře proti božímu plánu si vytváří sám svou sochu svých dějin. Celou ze zlata. Cuando Babilonia lo haga, sus pecados habrán llegado a dónde? Al cielo. A když toto Babylonie udělá, je to v podstatě modlářství, tak jeho hříchy vlastně dosahují až k nebi. Ya sabes, en qué capítulo estamos? Víte, v které kapitole? Už jsme v kapitole 4., kdy dosáhly ty hříchy Babylona až k nebi. ¿Recuerdas ese árbol que soñó el rey Nabucodonosor? Vzpomínáte si o tom stromu, který se zdál králi Nabukadnezarovi? Který reprezentoval vlastně to babylonské království a Pán Bůh mu říká tomu králi Nabukadnezarovi, ty jsi ten strom. A Bůh mu říká, ty jsi byl zvážen na vahách, nejdřív to předpověděl králi Nabukadnezarovi jako strom a ten činil pokání, ale Belšazar, ten už nečinil pokání, protože tam pil z těch nádob, že? A Bůh mu vzkazuje tou rukou píšící na stěnu, tvoje hříchy už jsou příliš daleko, už jsou úplně v nebi, tam už se to nedá vymazat. To mě máte. Al final del tiempo habrá un pueblo que evite el vino de Babilonia.
A tak vidíme, že předává jasné poselství o tom, králi, tvůj osud je sečten, jsi nalezen lehký, tvoje říše padla. A my vidíme, že Pán Bůh si používá lid, který udělal reformu stravy, očistil se od všeho nečistého, má prorocké světlo. El vino de Babilonia predicarán el mensaje Babilonia caído. A káže vlastně to poselství, že Babylon padl, tento lid. Udělán una imagen y ordenarán a todos que se inclinen y adoren. A protože Babylonie stále měla ty tendence vytvářet nějaké sochy, kterým by se někdo klaněl. A když tohle dělají, tak jejich hříchy vlastně přicházejí až do nebe. A v té chvíli, když oni si vytvoří ten obraz té šelmy a nutí, aby někdo se jí klaněl, tak vlastně způsobuje tady tento postoj, způsobuje pád Babylona, protože je to rouhání, stavět se nad Boha. Vzpomínáte si, co se stalo v Danieli 5? Tady vidíme, že je tam Belsazar a vlastně přímo v jeho té scéně, kdy on tam pije, tak dojde k pádu Babylona. Babilonia se declara caída, pero muy interesante porque ahora en Daniel 6 hay un decreto de muerte. A teď vidíme, že Danieli v 6. kapitole už se nachází něco, co je ve zjevení 13. kapitole, a to je dekret smrti. Que es emitido por todo el país, por todo el reino. Který je vlastně přes celou zemi rozeslán. Jak by bylo možné na Danieli nenajít ani tečku něčeho, co bylo špatné, hříšné nebo nedokonalé? Jak to dokázal? Jeho jediným hříchem bylo to, že se modlil příliš. Že uctíval pravého Boha. A musíme na něm tedy najít něco, co se týká zákona jeho Boha, jinak ho neusvědčíme z žádného přestupku. A vy znáte tento příběh prorocký, že? Já vím, že to není pro vás něco nového, ale přesto chci, abyste se teď v tom nestratili, v té prorocké linii. Protože vcházíme do Daniele 7. kapitoly, který má co dočinění se zákonem Božím. El cuerno pequeño tendría su dominio por 1260 años. Je tady představen malý roh, který vyrůstá po těch čtyřech říších, Babylonie, Medo-Perzie, Řecko, Řím, a z té římské říše vyrůstá ta šelma s železnými zuby a drápy a na její hlavě těch 10 rohů a mezi nimi ten, který vykoření 3 a má, je to ten malý roh, který má ústa mluvící rouhavě a oči mající přehled. Amen. Ale jeho království mu bude odňato. A v Danieli 8 už čteme, že svatyně v nebesích bude očištěna, protože ten malý roh bude zlomen a bude znovu předvedeno čisté poselství o tom božím GPS, o božím plánu spasení. A v kapitole 9 se tam také děje něco zajímavého. Trata de la profecía de las 70 semanas que describe el cierre de la gracia. Je tam proroctví 70 týdnů, které popisují uzavření doby milosti. Para un grupo de personas que rechazan al Mesías príncipe. Je to uzavření doby milosti pro skupinu, která očekává Mesiáše, svého krále. Está conmigo. Ještě víte, o co se jedná? Nestraťte se, protože teď přichází to zajímavé.
Daniel 1, skupina lidí, kteří se vyvarují falešnému vínu Babylona. Jako následek toho káží poselství o pádu Babylona. Jako následek toho Babylonie si udělá obraz, kterému se mají všichni klanět. Ale výsledkem toho je, že jejich hříchy vystoupí až k nebe. A pak v 5. kapitole vidíte, že se děje totální pád Babylona. Ale je vytvořen zákon, dekret smrti, že všichni, kteří se této soše nepokloní, budou hozeni do ohnivé pece. Ale nebojte se, protože ten malý roh, který chce pošlapat Boží zákon a pronásledovat svaté, Bůh mu odejme jeho vliv, jeho moc a jeho vládu. A svatyně bude očištěna. A ty dveře Boží milosti se uzavřou pro ty, kteří odmítli Boží nabídku spásy. O tom všem vlastně vypráví Daniel 8. kapitola. A dokonce i 9. a část 10. kapitoly. A takže dávejte teď dobrý pozor, protože když dorazíme do Daniel 11, co už vyžaduje velkou znalost historie, tak my tam čteme, že ten král severu dojde ke svému konci. A vidíte, že v Danieli 12. kapitole tam povstává Michal a boží lid vlastně je očištěn těmi zkouškami a jsou zkříšeni. Takže dávejte dobrý pozor. Celý ten příběh Daniela je proroctvím o lidu doby konce. Celá kniha Daniel, tak jak je napsaná v tom chronologickém přehledu, je proroctvím o tobě. Je to proroctvím o lidu doby konce. Nejste z toho nadšení? Já budu nadšený místo vás. To je neuvěřitelný, wow. Chtěli byste, aby toto byl i váš příběh, abyste obstáli v každé té zkoušce a nebylo na vás nalezeno nic zlého, aby Michal mohl povstát a být po vašem boku a vysvobodit vás z toho posledního soužení? Amen. Pojďte se mnou do Genesis. Pokud chcete, aby toto byl i váš příběh, musíte porozumět. Pokud nechcete uctívat tu šelmu, musíte rozumět něčemu. První kapitole Genesis je něco zajímavého napsáno. Ve verši 26 a 27 je napsáno. Bůh tedy řekl, učiníme člověka podle našeho obrazu a podle naší podoby, aby měl moc nad vším, co jsem stvořil. A také nad každým plazícím se a chodícím živočichem na zemi. Ve verši 26
27 říká, creó Dios al hombre a su imagen, a imagen de... A že Bůh tedy stvořil člověka podle svého obrazu, podle obrazu Božího, Dios lo creó, varón y hembra, a že je stvořil jako muže a ženu. Dios creó. Dos cosas importantes a entender sobre estos versículos. Tady jsou dvě důležité věci, které potřebujeme ohledně těch dvou veršů porozumět. Nejprve to, že jsme jako lidé byli stvořeni podle podoby Boží a k jeho obrazu. Co to znamená? Poslouchejte. Podoba to znamená, že člověk byl stvořen podle podoby Boží nebo podobný na Boha. V podobě. Ale to, že byl, nebo to bylo podle obrazu, a teď to, že je k té podobě Boží, nebo to druhý prostě k jeho obrazu, to je, že měl mysl, myšlenky i pocity, jaké měl Bůh. Pro člověka, když vyšel z Božích rukou po stvoření, bylo přirozené nehřešit. A pro něho bylo přirozené konat Boží vůli, byl spravedlivý, byl čistý. Jednal jako Bůh. To ne, že byste mi měli, ať mě špatně neporozumíte, nebyl Bohem. Ni quería ser como Dios. Ani nechtěl být Bohem. No. Sino que el hombre actuaba como él porque su voluntad estaba sincronizada. Ale jednal jako Bůh, protože jeho vůle byla podřízena Bohu a přirozeně toužila po tom, po čem toužil Bůh. Estaban en perfecta armonía con la voluntad de Dios. Byl v dokonalé harmonii s Boží vůli. ¿Cuántos quisieran comportarse como Dios? Chci se vás zeptat, kdo z vás byste se takto chtěli podobat Pánu Bohu, aby každý váš čin, každá vaše myšlenka, každé vaše slovo bylo takové, jak by jednal Bůh. Amen. Všichni, že? Amen. Samozřejmě. Takový charakter, aby Pán Bůh mohl říct, wow, není tady na zemi jemu podobné. Aha. Ale je důležité, že byl jako muž a žena. To znamená, aha, je něco, kde jsou dva v jedno. Ano. To je velmi důležité, lebo to není iba jeden. Lebo to ano, je, jsou to dvě osoby. Jsou to dvě navzájem prepojené jako keby osobnosti. Ale to... Aha, určitě. A vlastně v rodině je to taky je tak, to že? Číslo. A v Boží trojici je to taky tak. Tam je taky více bytostí a přesto jsou jednotní. Mají jedno jméno, Bůh, když jsou to tři bytosti, že? Na tierra. Que él lo apruebe. ¿Cuántos? Amén, todos. Así que el hombre... Takže kéž bychom my všichni chtěli říct to, co řekl Pán Bůh o Jobovi, když mluvil se Satanem. Podívej se, na zemi mu není nikdo podobný. On je spravedlivý. Co to znamená mít charakter jako Bůh? To znamená mít mysl, která je zdravá, která je spravedlivá a svatá, dobrá. To je to první, co musíme porozumět o tomto verši biblickém. Lo segundo que quiero que noten es que en estos versículos se destacan dos reinos. A je důležité, abychom si povšimli, že tyto verše, jakoby se v nich střetávají dvě království. En general, dos reinos, el de los hombres y el reino animal. A to jak říše lidská, tak říše živočišná. El reino animal. Así que cuando Dios hizo al hombre le dijo, mira, Adán, Eva, ustedes tendrán dominio sobre... A tak když Bůh stvořil lidi jako své děti, tak říká, podívej, Adame, ty máš tady teďka určité poslání na té zemi.
las bestias de los cielos. Ty máš vládnout nad všemi těmi živými bytostmi na zemi, nad vším, co se plazí, létá. Ty budeš je spravovat. Budeš mít nad nimi moc a budeš je řídit. Ale stalo se něco špatného? Člověk spadl do hříchu? V Genesis 3 čteme, že člověk zřešil. Genesis 3.1, chtěl bych, abyste si to přečetli se mnou, abyste si všimli zajímavé věci, která tam je napsaná. Genesis 3.1. Genesis 3, La serpiente era más astuta. Je tam napsáno, že ten had byl nejchytřejší ze vší polní zvěře, kterou Bůh učinil. A řekl ženě, co pak vám Bůh neřekl, abyste nejedli z žádného stromu, který je v zahradě? Jo, můžu se vás zeptat, skutečně pán Bůh řekl Adamovi a Evě, že nesmějou jíst ze žádného stromu, který je v zahradě? Řekl jim to? Ne. To je velice zajímavé, přátelé. Kdo je tady vlastně tím hadem? Satanás. Satanás trabaja a través de una serpiente. Satan pracuje skrze hada. Que la Biblia la llama bestia. Bible ho nazývá šelmou, která se plazí. A tak vidíme, že v této zkoušce Adam s Evou neposlechli Boha. A v tomto potřebuji, abyste mi porozuměli. Když Bůh stvořil člověka, dal mu moc určitou nad těmi zvířaty. Sobre las bestias, pero lo que sucede es que Satanás trabaja a través de una serpiente. Ale co se stane, že Satan si právě jedno z těch zvířat zvolí a skrze něho pokouší Adama a Evu, nebo nejdřív Evu, že? Una bestia, para poner dudas en la mente de Adán y Eva. Aby do mysli Evy a později Adama implantoval pochybnosti. ¿Están conmigo? Pořád ještě vnímáte, jo? A když začnete pochybovat o Božím slově, a on to vždycky začíná takovou tou frázi, a co pak vám Bůh řekl? Oh, přesně tak. Pochybnosti o jeho slově. To, co je zajímavé, že Satan byl původně jako drak, měl křídla. A tak můžeme říci, že Satan, který vlastně v Bibli se jmenuje drak, že si zvolí to, že on bude pracovat a použije si k tomu šelmu, což je ten had. On y la bestia hacen que Eva se convierta en una falsa emisaria. A tak vidíme, že Satan, který je drak, si použije obraz šelmy, což je ten had, a způsobí, že žena se stane falešným prorokem pro Adama. Mensajera, en otras palabras, en una falsa profeta. Solo los entendidos entenderán, dice el libro de Daniel. Daniel říká, že jedině ti moudří a prozíraví porozumí. Takže vy jste určitě porozuměli této trojité jednotě, že tomuto trojspolku, drak, šelma a falešný prorok. Že? Drak Satan si použil šelmu, hada a udělal z Evy falešného proroka. A to je svůdná trojice pro Adama, který měl vlastně vládu nad lidstvem. Por favor, concéntrate.
Takže prosím, koncentrujte se. Tady to je ten trojspolek. A tak ona vlastně přijde a přesvědčí Adama, aby se obrátil proti Bohu. A všimněte si, co řekne ten drak a ta šelma. Evě. Co jí říká? Budeš jako Bůh. Můžeme říci, že to je falzifikace Boha, když řekne Evě, ty budeš jako Bůh? Ano nebo ne? Samozřejmě. A později ještě říká druhou lež a to říká, nezemřeš smrtí, ne, neboj se. To je to učení, které dodneska převládá o nesmrtelnosti duše. Takže teď dávejte pozor. Takže můžeme říci, že ten první podvod byl vlastně falzifikací Boha. Falešným představením Boha, že on je despota, že jim nic nedovolí, že on nechce, aby byli jako Bůh, že jim to musí dát ten nepřítel. To vadilo jemu. Právě tomu to satanovi to vadilo. V nebi. Přesně tak. Proto tím stejným pochybnostem vede i Evu. Takže můžeme říct, že ještě druhým pokušením bylo, co se děje s člověkem po smrti. Tyto dva největší svody a největší lži Satan řekl v ráji. Takže drak, šelma a falešný prorok v Genesis, přátelé, nejenom ve zjevení. Takže když je tam řečeno, že člověk zhřešil, tak je to zajímavé, protože když to porovnáte s Genesis 22, nebo v té následující kapitole, ve třetí kapitole, tam to je řečeno, že Pán Bůh říká si mezi sebou, teď se člověk stál jako jedním z nás a nebo to bylo u potopy, no, teď přesně ten veršík, nevím, protože on tam říká Genesis 22. Není to úplně přesný překlad. Una mejor traducción y algunas traducciones hacen eso que le voy a leer. Jsou lepší překlady, které říkají, ne, že člověk se stal jedním z nás. He aquí el hombre era como uno de nosotros. Hle, člověk se stal jako jeden z nás. Třetí kapitola. Quiero que recuerden algo. Cuando Dios hizo al hombre, lo hizo qué? 22, takže třetí kapitola, 22. verš. Takže když Pán Bůh udělal člověka, a su imagen a tak ho udělal přece už podle své podoby. Udělal ho přece už podle svého obrazu. Tak proč měl člověk chtít být znovu Bohem, když už vlastně byl, že? Podle Božího obrazu. Měl Boží mysl už tím, že byl stvořen, že? Podle Božího obrazu. Ale tím, že zhřešil, tak už najednou nemá tu mysl Boží. Logicky. A tak se vlastně stal jako jeden z nás. Říká Bůh. A už když byl stvořen, tak měl vlastně tu říši nebo tu pravomoc ovládat tu živočišnou říši. A teď, když zhřešil a už nemá tu mysl Boží, tak se stává obrazem, víte koho? Když ne obrazem Božího, tak se ten člověk stává čím? Obrazem šelmy. Přesně tak.
Chci, abyste přemýšleli, když člověk ztratil tu mysl Boží, a ztratil ten obraz Boží, tak otázku mám, co je teď, co se stalo s jeho myslí? Stal se obrazem koho? Podívejte se třeba jenom na Kaina, který byl prvním synem Adama a Evy. Už najednou neodráží tu mysl Adama a Evy. Svým způsobem se Kain dostává do módu šelmy. A v podstatě už od Kainového pádu do hříchu se lidé dostávají do toho módu té hříšné přirozenosti, té šelmy. A pokud se vám to nezdá, tak se podívejte na jednání lidí, kteří žili před potopou, také měli vlastně obraz šelmy v sobě, protože jejich myšlení nebylo jiné než zlé. Když budeme se dívat na ten stejný obraz, na to stejné proroctví o znamení šelmy a podíváme se do Genesis tu kousíček dál, tak tam je příběh Josefa. Víte, že byl prodán svými bratry a vzali jeho plášť, položili ho do krve, aby měli výmluvu pro otce. Řekneme otci, že nějaká šelma ho roztrhala. Milovaní. Oni nelhali, protože oni byli tou šelmou. Oni měli ten modus, té šelmy. Chápete, co říkám? Kdo byl vlastně ty Josefovi bratři? Byli v módu šelmy. Nebyli v módu obrazu Božího, ale momentálně měli tu hříšnou lidskou přirozenost a jednali podle závisti, že? Desáté přikázání. Neměli mysl Boží, ale měli mysl koho? Šelmy. A tak chci, abyste porozuměli, když se podíváme na Nabukodnozora, tak s ním se taky něco stalo, že? Víte, že on se taky dostal do módu šelmy, že? Když se člověk rozhodne povznášet a povýšit se nad Boha a dělat svou vlastní vůli, aby následoval jeho vlastní cesty, tak to, co nám Bible o tomto stavu říká, je, co Joško? Že se najednou promění z obrazu Božího do obraz šelmy. Kdy? Když se rozhodne, že si začne dělat svou vůli. Přesně tak. To je ten moment, jo, když jste se učili teďka o tom, co je síla vůle. To je minimální čas, to je minutová, ani ne, to je sekundová záležitost, kdy my se rozhodujeme, jestli budeme na straně Boží vůle a Boží přirozenosti, anebo jestli se podřídíme pokušení a budeme na straně Satanovy vůle a bude nás řídit on a v nás bude modus nastavený bestie, šelmy. Ahora, no es de extrañar entonces, cuando llegamos al libro de Daniel y los reinos de los hombres siendo descritos como bestias. A proto není nic divného, že když jdete do Daniela 7. kapitoly a máte tam popis těch jednotlivých lidských, světských říší, tak jsou symbolizovaný v módu šelem. Protože to jsou lidské přirozenosti, které se tam projevují, že? V těch světských královstvích. Representa ferocidad. Třeba
Máte tam rychlost toho geparda, nebo tam máte toho medvěda, jeho velkou takovou, že, ohromnou sílu. A roztrhá spoustu masa. Nebo leopard, který se dokáže dobře kamuflovat. A je rychlý. A je vždycky připravený zaútočit. A vlastně, kdo tam by mohl být nejtrpělivější? Aha, že je vůbec jako nejtrpělivější, dříve než zaútočí. On se totiž umí velmi dobře kamuflovat. A pak je tam taky šelma, tak strašná, hrozivá, která všechno roztrhá na kousky. Lo que está sucediendo hoy con el coronavirus es una es la máxima expresión. To, co se děje s koronavirem, to je maximální vyjádření de los hombres cuando no tienen la mente de Dios. Lidí, když oni nemají mysl Boží. Porque esto no fue una enfermedad que se levantó así como así. Protože toto není nemoc, která vznikla úplně tak normálně jako běžné chřipky. Estoy completamente seguro que esto es dirigido para disminuir población. Jsem si naprosto jistý, že tato nemoc byla naplánovaná, aby snížila populaci na naší planetě. Y otras cosas es porque no tienen la mente de Dios. A to je proto, že lidé, kteří ovládají dění na naší planetě, už ztratili ten modus obrazu Božího a proměnili se na modus našeho nepřítele. Que el hombre cuando ya no refleja la imagen de Dios, lo que le sucede a las naciones, a los gobiernos, es que comienzan a reflejar la imagen de la bestia. Tak můžeme říct, že když se člověk odkloní od Boha, tak začne odrážet ten obraz šelmy. Rozumíte tomu, že? Voy a traer un poco más de cerca a su hogar. Chci to dostat ještě trošku blíže do vašeho domu. ¿Conoces a algún cristiano que se camufle como leopardo? Znáte nějakého takového křesťana, který žije život takové kamufláže přetvářky, jako třeba ten leopard? Que trague mucha carne como oso? Který trhá spoustu masa jako nějaký medvěd? No me refiero a si vegetariano, no, ok? Tím nechci jako odvolávat se na to, jestli ten člověk je vegetarián nebo není. Aunque podría aplicarlo. I když určitě by se to nějak taky dalo aplikovat. Pero no. Ale ne. Puede ser vegetariano, pero también puede ser caníbal. Může být vegetarián, může být i masojedlík. Es que le gusta comer carne humana. El chisme. Chismografía cristiana le llamo yo. Někteří, kteří mají rádi jíst to maso, ale a pojídají v podstatě ty mrtvolky. A dokonce pojídají i lidi kolem sebe. To je lidojedství, že? Kanibalismus. A samozřejmě mohou to být i vlastnosti lidí, kteří jsou neobráceni a mohou být i prostřed nás ve sboru. Ale já nemluvím o těchto lidech. Já mluvím o nás samotných. A to není nic, co bychom měli odsuzovat druhé, protože všichni máme tyto vlastnosti, pokud nebdíme, tak v nás automaticky vyplavou na povrch. To je totiž odraz srdce, které není celé odevzdané Pánu Bohu. Pero por eso Dios nos ha enviado este mensaje y nos permite esta tecnología para que Él nos haga saber que quiere. A proto Pán Bůh nám dává tento čas, abychom si uvědomili, že On touží
aby ta vůle a ten modus te bestie, do kterého jsme spadli pádem do hříchu, se mohla znovu proměnit do jeho podoby a k jeho obrazu. Eso es lo que a mí me enseña la profecía bíblica, que cuando el hombre no se rinde a Dios. A to mě právě učí ty prorocké, ty biblická proroctví, že pokud se člověk neodevzdá Bohu, entonces las naciones se vuelven bestias, tak potom se ty národy stanou jako šelma. Y eso también lo vimos en el libro de Apocalipsis. A to vidíme v knize Zjevení také. Y descubran que, a co tam, co tam zjišťují? Co zjevují? Jedna šelma vedle druhé bojují loktovou technikou a někdy daleko hůře. A teďka, kdybyste věděli, co přichází, tak byste byli úplně nadšení. Klidně si k tomu otevřte okýnko, zacvičte si, ať jste živí, protože to je důležité, co přichází. Una sale del mar, otra de la tierra. Jedna šelma vychází z moře, druhá vychází ze země. A teď tam máme ty šelmy, máme tam ty draky, máme tam ty falešné proroky. Úplně stejně jako v Edenu. Jako v Genesis. Este es el resultado final del hombre que no refleja la imagen y semejanza de Dios. Ale to je takový odraz těch lidí na konci věku, když nebudou odrážet Boží obraz a jeho podobu. Déjame hablarte por un momento de dos bestias en particular. Dovolte mi, abych vám ještě něco řekl o těch dvou šelmách a o jejich vlastnostech. Y quiero que entienda algo que ves en la Biblia. Chci, abyste porozuměli něco, co je zřetelné z Bible. Porque la Biblia dice en 2 Corintios 3:18. V 2. Korinským 3:18 Bible říká, que nosotros somos transformados por contemplación. Že my jsme proměněni a tím, jak se díváme na Pána Boha, tím, jak o něm přemýšlíme. Okay? ¿Cómo crees que el diablo está tratando de atraparte? Jak si myslíte, že ďábel teď osnuje plány, aby vás chytil do pasti? Přemýšleli jste o tom? Má na vás nějakou slabost, něco, kde vás chce chytnout do pasti? Kde je vaše slabost? Víte to? Přesně tak. Tratando de poner bestias para que te conviertas en una de ellas. A bude se ti snažit dávat do cesty nejrůznější šelmy a pokušení a bude se tě snažit obrátit, aby si jednal stejně jako oni. Okay. No me juzgue por esta declaración que acabo de hacer. Déjame terminar la explicación. Prosím, že vás neodsuzujte mě za to, co říkám. Já to ještě dokončím. Hay dos bestias que se describen en el libro de Apocalipsis. Ve zjevení se popisují dvě šelmy. Una en Apocalipsis 11 y la otra en Apocalipsis 13. Jedna je ve zjevení 11 a druhá je ve zjevení 13. Apocalipsis 11 se llama la bestia que sube del abismo. Ve zjevení 11 máte o té šelmě, která vychází z propasti. To je ateismus, že? La bestia que sube del abismo. No sé cuántos de ustedes saben lo que representa esa bestia. Víte, co to znamená? Aha, francouzská revoluce. Esta bestia representa el ateísmo y esto se remonta a la revolución francesa. Año 1700 aproximadamente. A bylo to asi kolem roku 1770, ta francouzská revoluce, ten ateismus. Y esto se describe como la bestia que sube del abismo. Takže to se popisuje jako šelma, která vychází z propasti. Ahora, hay algo interesante aquí. Tady je zajímavé. No sé si has oído el término de... Este de izquierda. O este de...
Nevím, jestli jste slyšeli ty vyjádření, tohle to jsou ti pravičáci, to jsou ti levičáci. Víte, kde se narodili tyto termíny? V francouzské revoluci. Los que estaban en contra del rey, ti, kteří byli proti králi en contra de la iglesia, a proti církvi, a la izquierda, ty seděli napravo, teda nalevo. Y estos abogaban por unos cambios contra naturaleza. A oni se snažili o nějaké změny proti přírodě. Y no solo eso. Rechazaron abiertamente la Biblia y al Dios que la inspiró. A nejenom to, oni také zavrhovali celou Bibli a Boha, který ji inspiroval. El único país que por constitución se declaró ateo. A to byla jediná země, která se právě díky své ústavě nazvala, že je ateistickou. To byla Francie. Y así es como se produjo un reinado de terror y mataron a los dos testigos. A díky tomu se vlastně Francie stala říší teroru, díky tomu gilotina jela a celé proudy krve tekly ulicemi, protože opustili pravého Boha. Co říkáš? Že povedzme o Voltaireovi, že pán Boh sa tomu vysmial, alebo Voltaireovom dome přesně je tak, sklad Biblii. Přesně tak, dneska je ve Voltaireově domě sklad Biblii. Tak. A ti pravičáci, a já jsem to právě teďka, jak jsi mluvila, neslyšela, co říkal, ale nechci to vracet, protože to bude zase hodně. Igual que en Génesis, amado, escúcheme, este es el resultado final del hombre que no refleja la imagen y semejanza de Dios. Déjame hablarte por un momento de dos bestias en particular. Ty seděli na levé straně. Y estos abogaron por unos cambios contra naturaleza. A oni otevřeně oni otevřeně vlastně zavrhovali pána Boha a vyhlásili se ateistickým národem. A tak vzniklo vlastně království hrozného teroru a zabíjení. A když tam je řečeno, že zabili ty dva svědky oblečené v pytlovině, kteří jim svědčili, to je starý a nový zákon. Pořád rozumíte tomu filmu ještě? Toto je ta šelma, která vychází z propasti. Ateismus. O tom nejsou žádné pochybnosti. Dovolte mi, abych vám řekl, že když někdy máme pochybnosti vůči Bohu a ještě si je ještě posilujeme, a pokud jsme třeba součástí církve a předáváme určité pochybnosti, svoje pochybnosti v církvi, tak se právě, že začínáme také obracet do obrazu šelmy, šelmy z propasti, té, která pochybuje, která je ateistická. Ale nejenom to, ve zjevení 13, tam vidíme, že jsou ty beránčí rohy, ale Bible říká, že mluvila jako drak. A víte, že po té francouzské revoluci vznikla další revoluce a to byla severoamerická revoluce, tam už se jedná o ty dva rohy. Los Estados Unidos de América, cuernos de cordero, pero to byly Spojené státy, které vlastně byly symbolizovány tím beránkem, který měl ty dva rohy.
Ale ve skutečnosti víme, že na konci, přestože prosazoval náboženskou a občanskou svobodu a vypadal jak beránek, ty Spojené státy ze začátku, tak na konci oni promluvili jako drak. Jako drak. De esos que se ven mansos, pero lo vas a acariciar y ¡zas! Aha. Takže se většinou zdá, že to byl jemné zvířátko, ale ve skutečnosti začnou mít tu dračí sílu. Dragón. No sé si conoces a esas personas que vienen a la iglesia. Son como corderos. A nevím, jestli znáte takový lidi, kteří přijdou do sboru a do církve a chovají se jako beránci. Když je vidíš, si řekneš, no, milí lidé, ale za chvíli začnou mluvit jak slova jako draci. A skutečně řvou po vás. Takže když je to beránek, tak jenom takhle krásně večí a jsou jemní. Mansitos. Pero resulta que cuando usted los toca, hacen como dragón. Ale když se jich dotknete v nějakém bodu, tak zareagují jako drak. Y lo que pasa es que la gente ve esa clase de cristianos que puede ser. A smutné je, že lidé, když vidí tento typ křesťanů, a to můžu, to mohu být i já, můžete to být i vy, a ostatní si řeknou, tak když uvidí takové jednání křesťanů, tak si řeknou, no teda, jestli jsou křesťané takový, tak s nima nechci mít nic společného. Así que muchos de nosotros estamos caminando como corderos, pero hablando como dragón. A nestává se vám to někdy, že sice říkáme, že jsme následovníkem pokorného beránka Božího, ale vlastně skončíme a mluvíme jako drak? Como dragón. Y nuestra nación, nuestro país. A už i v naší zemi vidíte, že se tady více a více profilují lidé, kteří se více odvracejí od Boha a obracejí k tomu obrazu šelmy. Takže můžeme vidět, jak se to zhoršuje a zhoršuje a myšlení těch lidí není jiné než zlé, tak jako to bylo před potopou. Ďábel má totiž dvě takové masky, pro vás i pro mě. A je mu celkem jedno, kterou použijete. Můžete mít buď to tu šelmu z propasti, chcete pochybovat, chcete být ateisti, tak tam chrlte tu pochybnosti o Pánu Bohu, že stejně se mu nedá věřit a kdo ví, jestli. Můžete pochybovat. A nebo můžete mluvit jako beránek, ale ve skutečnosti promluvit potom jako drak. To je také naše volba. Es decir, comportamientos humanos te volverás como ellos. A tak můžeme říct, že v našem lidském chování je přirozené chovat se jako tady tyhle ty dvě šelmy. Buď to pochybujeme, anebo se přetvařujeme, ale ve skutečnosti časem vyplave na povrch, že ta naše lidská přirozenost je zkažená a že jsme ve skutečnosti zlí a nesladcí. Lo que intento decirte, amado, es que nosotros como pueblo de Dios debemos dejar de contemplar bestias y empezar a contemplar a Jesús. A to, co vám chci říct, bratři a sestry, je, že bychom měli přestat jednat jako šelmy a začít jednat jako beránek, jako Bůh. Malentiendan, hay que estudiar profecía y yo soy un convencido que se debe hacer más de lo que lo venimos haciendo como pueblo remanente.
Já tím nechci říct, aby jsme přestali studovat biblická proroctví tak, jak jsou zamýšlena v těch královstvích a říších. A vidíme, že se naplňují. Ale co pro nás je ještě důležitější aplikací, aby jsme jako lidé nepřijali ten modus těch šelem, které vlastně změnili lidskou přirozenost. Ale my bychom měli vyvýšit Ježíše Krista a v každém proroctví najít ho v Řecku, najít ho v Babylonii, najít ho v každé říši. Ježíše bychom v každé stránce Bible, v každém tématu, o kterém hovoříme, měli vyvýšit jako naději na Boží slávu, na ten jeho obraz v nás. Así y solamente así es que seremos transformados por contemplación. A takto a jedině takto budeme proměněni tím, jak budeme o něm přemýšlet. To je ta křesťanská meditace, že, která nás proměňuje, čím více o něm mluvíme a myslíme. Víme, že Satan má svoje obraz šelmy. Tak je tu i dobrá zpráva, protože je tu i obraz Boží. A tím je Ježíš Kristus. Él ha estado esperando por años que se reproduzca esa imagen en su pueblo. A on roky a roky čeká, než se reprodukuje a obnoví obraz Boží v člověku. Dios envió a su hijo para que nosotros pudiéramos contemplarle. Pán Bůh totiž si přál poslat svého syna, abychom my mohli o něm přemýšlet. Para que lo viéramos en la cruz, viéramos su humildad y abychom ho viděli na kříži, abychom přemýšleli o té jeho úžasné pokoře, o tom ponížení, které když přijal na sebe náš hřích. Aprendiéramos a ser como él. Abychom tak, jak o tom budeme přemýšlet, se více a více rodili do jeho podoby. Lo hizo carne, lo hizo pecado, para que lo pudiéramos conocer. On ho udělal doslova rozbitým masem, udělal ho pro nás obětí, abychom my mohli vidět, jak ohavný je pro něj hřích. Abychom přemýšleli o něm, abychom měli radikální změnu v našich životech. Změnu z té šelmy, do které jsme se dostali hříchem, do obrazu Božího, který Pán Bůh plánoval na počátku. Jesús sabía, de hecho, que venía un mundo de bestias. Salmos dice, Pán Ježíš, bestias me rodea. Pán Ježíš o tom věděl, že přijde království šelem. V žalmu říká, že šelmy mě obstoupily. De hecho, nació en un pesebre rodeado de bestias. Él sabía. Ve skutečnosti se mu tady vytvořil ovčinec šelem, ale přesto všechno věděl. Aha, říká, otče, ale já tak miluju tyhle ty šelmy. Já je miluju. Jsou spoustu veršíků v Biblii, kde je řečeno, že i ty zvířata jsou inteligentnější a moudřejší než lidi. Než člověk, který se nebojí Boha. Izajáš 1.13 například. A tak říká otci, otče, já jdu a zemřu za ty, kteří nejednají jako beránek a ani jako lidé, ale kteří jednají jako šelmy. Las amas. Vine a morir por ellos para que tengan la oportunidad de reflejar una vez más. Protože já je, otče, miluju, přestože jsou to ty šelmy. A tak nám vlastně dává příležitost, abychom znovu ještě jednou mohli odrážet ten Boží obraz. Ne obraz šelmy.
Protože my jsme tím, jak o něm přemýšlíme, pohledem na něj, máme být proměňováni od slávy ke slávě. A to vše duchem Božím. A tak můžeme vidět, že Pán Ježíš vlastně přišel tuto šelmu zabít, zničit. A prueba de bestia. ¿Cuántos quisieran ser amados? ¿Cuántos quisieran ser a prueba de bestia? Kdo z vás by si přál, abychom byli pro tu šelmu v podstatě, abychom se jí vzepřili, abychom ji nedovolili, aby v nás vládla. Kdo z vás by to chtěl? Amen, amen. Ser a prueba de bestia. Jesús quiere que domines la bestia que llevas adentro. Ježíš si přeje, abychom ignorovali, abychom zapřeli a odvrátili tu šelmu, která stále přichází a stále se nás snaží pokoušet a vybublat v nás. Aprendes y no puedes dominar la bestia aquí en tu mente, aquí. A když se toto naučíme, tak zjistíme, že my máme moc nad tou šelmou, která vládne v našem nitru, tady. Olvídate que podrá superar la bestia de Apocalipsis 3. Zapomeňte na to, že my bychom měli porazit šelmu ve zjevení 13. To není náš boj. Ya estás preparado para el fracaso. My možná jsme připraveni na to, že přijde tento podvod, toto falešné učení. Ta batalla principal en este momento, tu enemigo a vencer. Ale náš největší boj v tento čas, náš největší nepřítel, kterého musíme poražit, no es coronavirus, no es allá en Siria o en Afganistán, es matar la imagen de la bestia dentro de usted mismo. To není ani v Afganistáně, ani v Sýrii, ale to je zabít tu šelmu, která stále si přeje žít uprostřed nás. A říct to, co říká Pavel jako starý člověk. A že dobrý boj dobojoval, že zachoval víru. Jak to ale dokážeme? Jak Pán Bůh dokáže to, že nám vezme ten modus té šelmy a daruje nám modus Krista? Tak to bychom potom pokračovali. Zdravím vás, drazí přátelé, bratři a sestry, kteří nás posloucháte skrze toto médium. Je škoda, že musím mluvit z mého bytu, ale taková je situace, protože nám korona nedovolí se scházet. Víme, že to zablokovalo nejenom celý svět, ale také i Boží lid. A díky tomu máme ale velkou přednost, protože můžeme se dělit o Boží slovo i skrze média, skrze techniku a může se dostat toto poselství dál. A jsme vděční, že i tímto způsobem se můžeme podělit o Boží slovo. Věřím, že to bude pro vás velkým požehnáním, co dnes budeme poslouchat. To téma se jmenuje Jak porazit obraz šelmy ve mně. To znamená, jaká je naše role v tom velkém sporu mezi dobrem a zlem.
Dříve než začnu, bych chtěl otevřít krátkou modlitbou. A můžeme se pokleknout a budeme se modlit. Náš úžasný Bože, který jsi v nebi. Chceme tě poprosit tento svatý den, aby tvůj svatý duch zapsal toto poselství do našich myslí. Abychom se mohli více a více podobat tvému synu Ježíši Kristu. Prosíme, odpust nám, Pane, naše hříchy a dovol, aby to, co budeme teď studovat, nás mohlo proměnit pro věčný život. Ve jménu Ježíše Krista, amen. Nevím, kdo z vás si uvědomujete, že právě v ten čas, který žijeme, takže jsou to poslední okamžiky lidské historie. A právě proto, že jsou to poslední chvíle lidské historie, tak bych jako základ toho našeho uvažování vám chtěl říct krátký příběh. Exodo kapitulo 1 i 2. Z 2. Mojžíšovi, 1. a 2. kapitoly. Allí encontramos la historia de uno de los héroes del pueblo de Israel, el siervo Moisés. Tady nacházíme příběh jednoho z těch největších hrdinů izraelského národa, služebníka Mojžíše. Který byl vytažen z vody. A ten citát říká, že doslova Mojžíšovo jméno bylo vytažený z vody. Omluvte mě, že já u toho mám hodně pohybu, protože já to prožívám, a protože mi to připomíná všechno to, co se dělo v Izraeli a se služebníky božími, to, co se stalo s Ježíšem Kristem, a to mě vždycky pořádně natchne. Mojžíš odešel do pouště. Zkuste to, když studujete Bibli, abyste na každé stránce Bible našli Ježíše Krista. Mojžíš byl vytažen z vody. V 3. kapitole Exodu Mojžíš odchází kam? Na poušť. A Pán Bůh mu říká, aby zůstal 40 dní na poušti a připravoval se na své poslání. A dávejte dobrý pozor, v jakém pořadí Mojžíš jako předobraz nebo určitý typ na Ježíše Krista je také vytažen z vody jako Ježíš při křtu a potom odchází na poušť, je tam 40 let, že? A potom je připraven pro to poslání. No já pořád čekám na to, že budete z toho nadšení, tak jako jsem já. A tak také Mojžíš po 40 letech, když byl vytažen z vody a po 40 letech na poušti, odchází, aby splnil úkol, který mu Bůh dal a vysvobodil, zachránil svůj lid. To jsou zázraky, že? Vidíte tam Ježíše? Když dorazíme až do kapitoly 20. Exodu, tak vidíme, že tam se uzavírá určitá smlouva. A boží lid říká, no všechno to, co Pán Bůh chce, tak to budeme konat.
Y lo que sucede es que en Éxodo 24 la Biblia dice que Moisés sube la montaña. Ale přesto se stane to, že když čteme Exodus 24, Mojžíš sestupuje z hory. Y una nube lo recibió en vista de toda la gente, de todo el pueblo. A tak vidí, jak vychází z těch oblák a vidí, jak celý ten jeho národ ho znovu jakoby uvidí přicházet. Vamos. Sabemos que Moisés deja atrás a los hijos de Israel y él ha subido la montaña, pero sucede algo interesante. A také i Mojžíš vlastně zažívá to, že od toho svého lidu odchází jakoby do oblak, oblaka ho přikryjí, aby byl s Bohem, že? Los hijos de Israel esperaban que Dios mandara a bajar a Moisés de inmediato. A lidé, izraelský lid, očekává, že Pán Bůh pošle Mojžíše, aby se za nimi okamžitě vrátil, rychle, aby je zase vedl. A že Mojžíš se vrátí daleko dřív, než budou mít nějakou, než jim bude chybět. Ale čas běží a lidé si říkají, ale kde je ten Mojžíš? Očekávali jsme, že se vrátí. Pero parece que Moisés no regresará. Ale Mojžíš se nevrací. Chci, abyste si všimli, že když je Mojžíš nahoře a lid Boží je dole, stane se něco zajímavého. Izraelský lid si vytvoří obraz šelmy, že? Ano, udělají si obraz nějakého zvířete, nějakého telátka. A začnou uctívat falešného boha. Obraz šelmy. A když se Mojžíš vrací a všechny překvapí, a tak přichází otázka, kterou Mojžíš dává. A tou otázkou je, kdo je na Boží straně? Tříbení, že? Kdo je na straně Pána? A to je ale ten čas, bratři a sestry, drazí přátelé, přesně ten moment, ve kterém se nacházíme my dnes. Es el momento en el cual nosotros estamos viviendo. ¿Quién está de parte de Jehová? Takže i dnes se Pán Bůh ptá, kdo je na Boží straně. Cuando vas al libro de Apocalipsis, el último libro de la Biblia. Když půjdete do zjevení, kde končí vlastně i začínají všechny knihy Bible, tam zjistíme, že v kapitole 12. i 13. jsou zmíněny různé šelmy. A Bible nám říká, že tyto šelmy jdou tak, jak jde lidstvo a vlastně nám představují ten koncept té pomsty nebo toho božího trestu. A my se musíme připravit pro ten poslední čas, kdy jsme varováni, abychom neuctívali falešnou šelmu, falešný obraz. Abychom nepřijali ani jejich znamení. Ale my se nemáme čeho bát, protože tu máme dobrou zprávu. A o tom je toto poselství. A je tady ještě jedna dobrá zpráva, kterou já hrozně rád nazývám proroctvím Daniele. Kdo z vás znáte proroctví z Daniele? Všichni, že? To je dobře.
Možná, že někteří z vás, kteří třeba byste poslouchali toto poselství, byste nevěděli přesně, co se píše v Danieli. Protože Daniel, ten má mnoho proroctví, možná nevíte, na které zrovna teď myslím. Ale já myslím o tom, že celá kniha Daniela je proroctvím o událostech doby konce. Para que entiendas la profecía de Daniel, vamos a tener que revisar juntos todo el libro de Daniel. No te preocupes que lo haremos en unos breves minutos. A právě proto, abychom porozuměli proroctví toho celého příběhu knihy Daniel, tak musíme si tu knihu vzít jako jeden obraz a pochopíme události doby konce. Comencemos. Daniel capítulo 1, tenemos la historia de esos cuatro niños. V první kapitole máme příběh čtyřech mladíků, kteří jsou věrní Pánu Bohu, protože nejedí maso koho? Krále. Protože král a jeho šlechta jedí alkoholické napoje, pijí a jedí nečisté jídlo, ale oni ho zamítnou a jejich mysl je tím daleko čistější, tak nás to přivádí k druhé kapitole Daniele. A chci vám dát to proroctví Daniele, ale chci vám ho dát po kouskách. Daniel 1, un grupo de personas, cuatro. A v Danieli 1, tam máme celou skupinu božího lidu. A v Danieli 2 vidíme, že právě proto, že se vyhnuli tomu vínu Babylona, Pán Bůh si je mohl použít proto, aby přinesli boží poselství. La profecía dice que también habrá un grupo de personas que evitarán el vino de Babilonia. A je také řečeno ve zjevení, že právě na konci času tady bude skupina, která se také rozhodne vyhnout se vínu falešného učení a cokoliv, co znečisťuje jejich chrám a z Babylona, vínu Babylona. V kapitulu 2 estos mismos cuatro niños son encontrados dignos de entender la profecía por gracia de Dios. A v Danieli v druhé kapitole ti stejní čtyři mladíci, kteří prošli tou první zkouškou, aby se neznečistili, jsou najednou shledáni vhodnými proto, aby mohli předat boží proroctví králi, aby uměli vysvětlovat proroctví. Claro, la alimentación tuvo mucho que ver, una alimentación. Jistě, že ta strava, kterou vlastně oni jedli, tak měla mnoho co dočinění s tím, že byli schopni splnit ten úkol, předat to proroctví králi. Kdyby se takto neočistili, tak Bůh by si je nemohl použít proto, aby jim mohl svěřit to prorocké poselství. Strava nám tedy pomáhá porozumět vůli Boží. Dice la Biblia que se les dio más sabiduría que a todos los que se encontraban por allá en el reino. A u Kolosenským je napsáno, že těm moudrým podle světa, nebo že ta moudrost podle světa je bláznostným a že těm bláznům podle světa byla dána moudrost větší, než mají ti nejmoudřejší tohoto světa. A víte, že oni byli ti jediní z celé Babylonie, kteří těm tomu proroctví rozuměli. Na konci času bude také lid, který se vyhne vínu Babylona a všemu, co znečisťuje z Babylona, a budou moci předávat proroctví. Budou mít správnou stravu, ale nejenom to. Budou těmi jedinými, kteří budou shledáni hodnými proto, aby mohli předat jasné prorocké světlo pro poslední dny. ¿Y cuál fue la profecía que le dieron al rey Nabucodonosor?
A jaké bylo tedy to proroctví, které oni předali králi Nabukadnezarovi? To jejich poselství bylo jednoduché, krátké a k věci. Babylon padne. Babylonia caerá. Al fin del tiempo habrá un pueblo que evite el vino de Babilonia. Na konci času bude mít Pán Bůh také lid, který se vyhne falešnému učení vína Babylona. Y como resultado tendrán comprensión para entender la profecía, los eventos finales. A díky tomu budou mít porozumění, aby mohli předávat proroctví o posledních dnech. Y como Daniel, ellos dirán y predicarán, caída es Babilonia. A tak jako Daniel budou mít tu odvahu, aby řekli, králi, tvá říše tady nebude na věky, tvoje říše padne a bude nahrazena jinou. Pero, ale, bude, žel, vystavěna falešná modla, určitý obraz nebo socha. Sí. ¿Estás captando? Chápete? Estamos en Daniel capítulo 3. Jsme v Danieli 3. kapitole. Como resultado de esto, Babilonia formará una imagen. Jako výsledek, že se král dověděl, jaké budou dějiny a jak jeho říše padne, tak on ve vzpouře proti božímu plánu si vytváří sám svou sochu svých dějin. Celou ze zlata. Cuando Babilonia lo haga, sus pecados habrán llegado a donde? Al cielo. A když toto Babylonie udělá, je to v podstatě modlářství, tak jeho hříchy vlastně dosahují až k nebi. Víte, v které kapitole? Už jsme v kapitole 4., kdy dosáhly ty hříchy Babylona až k nebi. Vzpomínáte si o tom stromu, který se zdál králi Nabukadnezarovi? Který reprezentoval vlastně to babylonské království a Pán Bůh mu říká tomu králi Nabukadnezarovi, ty jsi ten strom. A Bůh mu říká, ty jsi byl zvážen na vahách nejdřív to předpověděl králi Nabukadnezarovi jako strom a ten činil pokání, ale Belšazar ten už nečinil pokání, protože tam pil z těch nádob, že? A Bůh mu vzkazuje tou rukou píšící na stěnu, tvoje hříchy už jsou příliš daleko, už jsou úplně v nebi, tam už se to nedá vymazat. Al final del tiempo, habrá un pueblo que evite el vino de Babilonia. A tak vidíme, že předává jasné poselství o tom, králi, tvůj osud je sečten, jsi nalezen lehký, tvoje říše padla. A my vidíme, že Pán Bůh si používá lid, který udělal reformu stravy, očistil se od všeho nečistého, má prorocké světlo. El vino de Babilonia predicarán el mensaje Babilonia caído. A káže vlastně to poselství, že Babylon padl, tento lid. A protože Babylonia stále měla ty tendence vytvářet nějaké sochy, kterým by se někdo klaněl. A když tohle dělají, tak jejich hříchy vlastně přicházejí až do nebe. Y cuando sus pecados lleguen al cielo, wow, escúchame, Babilonia caerá. A v té chvíli, když oni si vytvoří ten obraz té šelmy a nutí, aby někdo se jí klaněl, tak vlastně způsobuje tady tento postoj, způsobuje pád Babylona, protože je to rouhání, stavět se nad Boha. Vzpomínáte si, co se stalo v Danieli 5? Tady vidíme, že je tam Belsazar a vlastně přímo v jeho té scéně, kdy on tam pije, tak dojde k pádu Babylona. Babylonia se declara caída, pero muy interesante porque ahora en Daniel 6 hay un decreto de muerte. A teď vidíme,
že Danieli v 6. kapitole už se nachází něco, co je ve zjevení 13. kapitole, a to je dekret smrti. Que es emitido por todo el país, por todo el... ¿Cómo se logra haya pues en vosotros la misma mente, el mismo sentir? Jak se nám podaří, abychom získali ten obraz Boží v člověku? Jak dosáhneme podoby Ježíše Krista v nás? A nyní budeme mít čas, abychom si to vysvětlili. Dejme dobrý pozor. Když Bůh vytvořil člověka, vytvořil ho ke své podobě. Ale také ho vytvořil i jako chrám. Slyšeli jste dobře? Bible říká, copak nevíte, že jste chrámem Boha živého? Vy jste jeho svatyní, aby ve vás přebýval Duch svatý. Entonces, ¿por qué el hombre reflejaba la imagen y semejanza de Dios? Proč tedy? Jak je to možné, že člověk odráží podobu Boží? Porque el hombre fue hecho templo. Protože člověk byl utvořen jako stvořen jako chrám pro přebývání Boží. Y dentro de ese templo moraba la ley de Dios. A my víme, že uprostřed Božího chrámu přebývá Boží chrám, Boží zákon. No sé cuántos de ustedes recuerdan el santuario o el templo del Antiguo Testamento. Nevím, kdo z vás si vzpomínáte, jak byl uskupen chrám ve Starém zákoně. Ese santuario fue un modelo del celestial, dice eso. Ten chrám byl modelem a předobrazem nebo obrazem toho skutečného chrámu nebeského. A uprostřed tohoto chrámu byla archa, která obsahala 10 přikázání. Rozumíme tomu? A z tohoto důvodu, když člověk zřešil v Genesis 3. kapitole, a nebo ještě předtím, když byl člověk stvořen, tak byl v souladu s tímto Božím zákonem, se všemi 10 přikázáními. A tím pádem odrážel obraz koho? Obraz Boží. Ale když člověk zřešil v Genesis 3. kapitole, tak to, co se stalo, bylo to, že hřích poškodil a porušil tento zákon. A tím pádem narušil a rozbil ten chrám Boží v nás. Když Ježíš přišel na zem, tak nám také David říká, že on byl tou naší svatyní. Jan říká, že on přebýval spolu s člověkem, že tady měl svůj chrám. Jan 1:14. Eso significa que el santuario, todo el santuario es un reflejo de la vida de Jesús. A můžeme říci, že celá svatyně je odrazem života Ježíše Krista. Es una plantilla de Jesús. A je to vlastně jeho zahrada, odraz jeho charakteru. No sé si me estoy dando a entender. Permítame ir más profundo aún. Dovolte mi jít ještě hlouběji. Chce to tedy říct, že pokud Kristova mysl má přebývat v nás, tak on nám chce říci, že tím, že budeme studovat tento model svatyně, tedy tento chrám Boží, tak to je způsob, jak znovu můžeme získat Kristovu mysl.
Když budeme přemýšlet o něj, o něm uprostřed svatyně, my nemáme mysl Kristovu, protože dostatečně hluboce a s vážností nepřemýšlíme o tom, jaký je plán spasení ze svatyně. A nerozumíme tomu, co to je plné zasvěcení a právě obrazu Božímu, který on zapsal do nás. A vzpomínáte si, jak to vypadalo ve svatyni? Zkuste mi říct, jaký tam byl druh nábytku. Nejprvní byl oltář obětí. Druhým bylo umyvadlo. Třetím byl stůl s předloženými chleby. A čtvrtým byl oltář kadidlový. Pátým byl potom sedmiramenný svícen. A když půjdeme do svatyně svatých, tak tam byla truhla smlouvy, která obsahovala Boží zákon. A tam byla také hůl Áronova a také mana. Dobře, poslouchejte. Ve svatyni totiž to bylo místo, kde umírali ty šelmy. Wow. Úžasné, že? Ve svatyni byly popraveny ty šelmy za nás. Tam umírali. Kdo z vás byste si přáli, aby vaše vnitřní šelmy ve vás umíraly? Já jsem ten první. A pokud vy si to přejete taky, tak už víte, kam máte jít. Vítejte ve svatyni. Protože právě ve svatyni, na tom oltáři, tam umírají ty šelmy. A ten druhý nábytek, to je umyvadlo. A tam jsme pokřtěni nejenom vodou, ale také Duchem Svatým. A tam jsou odpuštěny naše hříchy. A tam dostáváme Ducha Svatého, abychom mohli postoupit k tomu třetímu druhu nábytku, který je stolem s chleby předložením. A tam se můžeme soustředit více na to, čím je Boží vůle. Tam, kde je místo, kde bychom se měli zastavit a kde můžeme posílat modlitby vzhůru, to je právě kadidlový oltář. A tam se také můžeme modlit i v Duchu Svatém. A dalším nábytkem je potom sedmiramenný svícen. Protože tam už nejednáme jako šelma, ale tam se stáváme světlem světa. Protože tam Kristus, světlo světa, přebývá v nás a tam dostáváme touhu až vášeň a přinášet druhým lidem světlo, které jsme obdrželi. A nakonec můžeme přistoupit takto očištění k truhle smlouvy, kde Pán Bůh vepisuje svůj zákon do našeho srdce i do naší mysli. A tam takovýmto způsobem můžeme získat mysl Ježíše Krista v nás. Protože Pavel říká, a teď už nežiji já, ale žije ve mně Kristus. Amen. Amen.
Přátelé, musíme procházet každý den znovu a znovu svatyní. A tak Pán Bůh nás vyzývá, abychom znovu a znovu přistupovali do jeho chrámu, a protože Pán Bůh si přeje přetvořit ten svůj obraz znovu v člověku, v každém z nás. Los muebles del santuario ilustran la mente de Cristo. Každý z těch typů nábytku, který je ve svatyni, ilustrují Kristovu mysl. Porque es en el altar del sacrificio. Protože to je ten oltář, kde probíhají oběti, kde já umírám sám sobě, umírám hříchu. Kde on mi ukazuje, kolik stálo mé odpuštění mých hříchů, jak pokorné a ponižující byla jeho oběť. A je tento to umyvadlo, to je příkladem jeho křtu, který nám ukazuje, že i my můžeme být takto obmyti od našich hříchů. A na stole s chleby předloženími, tak tam nás Pán Bůh učí svou vůli, protože to je ten pravý chléb života, Boží slovo. A my nežijeme jenom skrze fyzický chléb, my žijeme také mocí Božího slova v nás. A také na tom oltáři z zápaly nebo s kadidlem, tak tam vlastně můžeme cítit ten Boží život v člověku, tu příjemnou vůni jeho vůle v modlitbách stoupajících k Bohu. A ten svíce nám připomíná, že Ježíš Kristus je světlem světa. A celý jeho život byl příkladem zákona Božího. Kde je smíšená jak láska, tak také milost, ale také i spravedlnost. A jinými slovy, svatyně je tedy obrazem, ne obrazem šelmy, ale tím jediným neposkvrněným a čistým obrazem Božím. Kristovy mysli. A pokaždé, když vejdeš do svatyně, ty prožíváš proměnu. Jsi přetransformován. Jinými slovy, pokaždé, když tě někdo naštve, když ti někdo zlořečí, když ti někdo zavrhne, anebo když cítíš, že by si chtěl bojovat za svá práva, anebo odpovědět úplně stejným způsobem jako ten druhý, tak vidíš Krista na oltáři obětí a říkáš si: Pane, odpustím, protože oni nevědí, co činí. A tímto způsobem začínáš proměňovat své myšlenky na myšlenky Kristovy, protože Kristova mysl přebývá v tobě. Ten, který žije v Kristu, nehřeší. La mente de Cristo es amorosa. Protože Kristova mysl je naplněna láskou. A tak se učíme používat Kristovu optiku. A každý, kdo činil nějaké zlé věci,
A tak najednou začíná milovat pravdu a spravedlnost. A učíme se také milovat i své nepřátele. A my se učíme rozumět situacím kolem sebe, přemýšlet o věcech kolem sebe skrze světlo svatyně. A tak se mění forma našeho myšlení právě díky přítomnosti Ducha Božího. Najednou už nepřemýšlíš tak jako ten starý člověk, tak jako ta šelma v nás. Ale začínáš přemýšlet modem a myslí Kristovou. A když to uděláš jednou i po druhé, tak začne fungovat ta každodenní oběť. A to znamená každodenní služba také. A tak vlastně začínáme využívat funkci všech těch zařízení, které ve svatyni jsou. A tak se dostáváme do svatyně každodenně. A pokud každý den děláme tuto každodenní službu a modlíme se modlitbou svatyně o odpuštění hříchu, o očištění, o naplnění Duchem svatým, o to, aby Boží slovo v nás přebývalo, pokud to děláme každý den, začneme přemýšlet jako kdo? Jako Ježíš Kristus. Už se nepíše do knihy záznamu, Freiman už byl zase netrpělivý. A zase byl tvrdý. Ten se naštval pořádně. Ale napíše se tam, Freiman je jako Ježíš, je trpělivý. Už není naštvaný, je mírný. A když něco děláte znovu a znovu a znovu, brzy se vám to promění v něco automatického. Ale samozřejmě přijde jedna, dvě sekundy, které vás budou pokoušet, abyste znovu se podíleli na tom duchu té šelmy. Ale apoštol Pavel říká, ne, skrze vzácná a mocná zaslíbení se stanete účastníky božské přirozenosti. Najednou už odmítnete přemýšlet o negativních věcech, bude vám přirozené obracet se k tomu světlu světa, k Ježíši. Není to něco úžasného? Milovaní, žalmista David, on nám říká, že boží cesty se nacházejí v jeho svatyni. To říká žalm 68:24. A tam se nachází ty cesty boží ve svatyni. A toto je ta cesta, jak rozumět boží přirozenosti, božímu obrazu v nás. A víte, že Satan nenávidí tyto boží cesty? Protože právě to nás jako lid odlišuje. A teprve tady, drazí, začíná moje kázání. Já bych chtěl zakončit něčím, co je úplně super úžasné. Dejte mi pár minutek na dokončení. No voy a comenzar mi sermón. Esta sí es para mí la parte más importante del sermón.
Toto je pro mě ještě důležitější část než celé kázání. No se te duerma aquí. No hable con el de al lado. Quiero que estés concentrado. No te duermas aquí. Zkuste teďka neusnout, protože teď je to nejdůležitější. ¿Por qué necesitamos la mente de Cristo? Proč potřebujeme mysl Kristovu? ¿Por qué? Porque la mente de Cristo es la única mente que es a prueba de bestia. Protože Kristova mysl je ta jediná mysl, která je odolná vůči šelmě. No puede hacer nada la bestia en contra de Cristo. Y si tienes... Nemůžete vůči šelmě vůbec nic, nezmůžete nic, pokud nebudete s Kristem. Su mente, pregunto, ¿podrá contra ti? Když budete mít ale Kristovu mysl, může šelma útočit proti vám? Hello. Nada. No puede. Není, nemůže vám ublížit, protože jste ukryti v skrýši jeho hradu. Proto, aby jsme nebyli podvedeni a oklamáni na konci věku, když tedy budeme v těch posledních dnech, abychom nebyli podvedeni, musíme mít mysl Kristovu. Musíme být zapečetěni v naší mysli charakterem Ježíše Krista. A tady ale začíná ta ďáblová práce, kterou se snaží do naší mysli vložit pochybnosti. Podívejte se, co dokázal s myslí Evy. Vložil pochybnosti do její mysli. Pojďte se mnou do zjevení a kapitoly 16. Chci, abyste si všimli, co říká Jan a učedník lásky.